Smoothie z pekla a Aneta Kratochvílová. Smoothie z pekla je opět tady, dalším hostem Ben Kristovou. Čau, Bene. Ahoj. Musím říct, že ty jsi předem nevěděl, do čeho jdeš, což mě mrzí, ale já ti vysvětlím princip, aspoň na začátek, abys věděl jenom, co tě čeká. Mrzí tě to, jo? Tak mrzí, ale zároveň se těším na to, že to bude dneska podle mě zajímavý. Řekl jsi vlastně, že odpojíš úplně na všechno, že jsi si jistý, tak takový. No, já jsem si jistý, že nechci pít tohleto, takže proto udělám všechno, co se dá, samozřejmě. Takže mám pro tebe 20 otázek a když na některou z nich neodpovíš, tak přidáme ti přísadu a na konci to smícháme a budeš to muset vypít. Víte, ani nemáte 20 přísad. No a to tak, protože myslím si, že většinou podle mě jsou i otázky, na které sázím, že budeš v pohodě s tím odpovědět. Tak jdeme na to, jo? Tak, začneme zlehka. Zrušil jsi někdy koncert na poslední chvíli bezdůvodně? Tím myslím, že jsi třeba řekl nějaký důvod, ale nebyla ne. To úplně pravda. Ne, určitě ne. Já jdu úplně přes svoji mrtvolu kolikrát, aby jsem udělal koncert, takže když já zruším nějaký koncert, tak to musí být sakra důvod. Tak u koncertu zůstanem. Vzal jsi někdy domů po koncertě faninku? Takhle. Abych to nebral jako, že vzal jsi někdy domů po koncertu faninku, ale slečna, která byla na koncertě, se zeptala, jestli může jít se mnou domů. A protože jsem slušnej, tak si jí vzal domů. Kdybych chudák byla venku v zimě třeba. Právě, že ten koncert skončil pozdě večer a ona potom už nejeli žádný vlaky. Jasně, takže si jí vlastně pomohl. No ne, vlastně, já jsem jí pomohl. No ne, vlastně. Reálně jsem jí pomohl. No tak jo. Se snídaní všechno. To bylo. Tak. Pěti hvězdičková pomoc. Takže to bylo all inclusive. Tak jdeme dál. Vem si do ruky telefon, ukáž posledních 5 vyhledávání na Google. Tak počkej tam. To je jako vidět tam? Jo, já se nevím o té době. Tak počkej, já ti něco řeknu, co z nich stalo. Já jsem chtěl vydat jeden takový vizuál textovej, ale vizuál s textem. Mm-hmm. A no. Já ti to řeknu, jo? Tak poslouchej. Já jsem na tom vizuálu, jakože v jednu chvíli tam jsem prostě nahatej, jako jsem zády k kameře, ale jsem jdu jako nahatej pouští. Mm-hmm. A já to si dám na YouTube a jsem potřeboval vědět, jestli to tam můžu dát, takže jsem napsal do toho YouTube, teda do toho Google jsem napsal How much ass can I show on YouTube? Takže aby ses nedivila, že to tam... to tam je. Že tam asi bude, takže... Krásu, ten nejhorší. Ale bez kontextu by to bylo skvělý. Já jenom říkám, že se to stane. A já že, co tam mám teďka udělat? 5 vyhledávání. Musíš do toho Google takhle jenom čuknout a tam se ti ukáže poslední vyhledávání, co jsi hledal. A tak to je pohodě, tam není to, co jsem to... teď sakra, proč jsem to říkal? Ne, je tam mám to říct? Mm-hmm. Je tam Weather Prague, mm-hmm. Je tam Paruky Praha. Dobře, nebudu se ptát. Tak já, když už někoho odvezu domů, tak chci, aby to bylo se zážitkem. Paruky Praha, pak je tam Bugs Bunny. Mm-hmm. Star Trek Hand Sign. Dobře. A Megapixel. Out of nowhere. Prák, Megapixel. No tak jo, to máme za sebou, to bylo dobrý. A jsme se dozvěděli vlastně něco navíc. Tak teď zpátky k pikantním otázkám. Měl jsi někdy sex ve více jak 2 lidech? Já úmyslně neříkám jako nějaký počet, protože nikdy nevím. Hmm. Pokud jo, tak jenom kdy to zhruba bylo? Měl. Mm-hmm. Musím teda říct, že jakožto člověk, který má rád, když se jako můžeš jako naplno věnovat jako jednomu člověku, tak to nebylo úplně pro mě... zase znova, opakuju, stala se velmi podobná věc. Přišli ke mně slečny. Dvě holky, který ujal vlak.
A... ty jízdní řády, to je něco. Já se člověk nemůže spolehnout. Ne, ale jako, že já jsem tě říct, že já mám, jako, že mě se právě, že jako líbila jedna a říkám si, hej, a říká, hele, prostě bude na nás víc a pojďme, tak jo. Aby se ta druhá vlastně nebyla smutná, teoreticky. Jo, ale já nejsem úplně zastánce tohleto, protože myslím, že jako chlap se, no obecně si myslím, že jako někdo se nedokáže plně věnovat jako dvou lidem, tak aby, takže pokud, ale jako byl, můžeme další otázku, odpověděl jsem správně. Tak jdeme na další otázku. Na posledním albu si spolupracoval například s těmito interprety. Ego, Kalin, Mike Spirit, tyhle ty tři konkrétně. Seřad je podle inteligence. Co? Tak zhruba tvůj takovej jako dojem, víš, prostě tak máš třeba nějaký jako obrázek, nemusí to být nic samozřejmě myšlený zlé, ale o každém si tvoříš nějakou představu. No tak jo, tak začneme s tím koprem, ne? Takže máme tam dát kopr, jo? Jo, dívej tam ten kopr. No tak jo. Já tady mám, což je mimochodem zajímavý, mám tady krásnou asistentku, která nikdy není vidět, jenom ruce. A nedávno se někdo ptal, kdo je tady ta krásná asistentka. Tak možná někdy s ní taky uděláme speciální díl. No nevím, jestli ona chce vůbec. Já si myslím, že... To už by tam podle něj někde byla v tom. Tak, přidávám. Dáváš jenom ten stomek? Tak máme to tam celý. Musí jedna mačka. Ty, ale voní to hezky. Voní to pěkně. Připomínáme to základní školu. Tak, máme. První je to hezky. Ještě do toho dá třeba led a nějaký jako sirup, tak už to vypadá jak drink z kavárny. Tak. No tak jo, další otázka v řadě. Řídil jsi někdy pod vlivem? Protečou slzy, jak stojí s ním. A jako, a smí se to říct? No tak můžeš si tam dát hořčici. Ne, tak už je to, už je to další doba. Uh-huh. Je to, myslím, že tak zhruba čerstvě, když jsem měl řidičáš, bylo těch 18, 19, 20, což je opravdu delší doba zpátky. Ano. A více jak 15 let. Uh-huh. Okay. Takže... ale jo, v tu dobu jsme prostě byli paká. A mladý a blbý. Mladý a blbý. Dali, mm-hmm. dali jsme si pivko, dvě, tři. OK. Jaký interpret má podle tebe v Česku víc pozornosti, než by si zasloužil? Já nevím, Ortel. Již se tady podle mě všechno padlo, ne? Ale dobrý, beru to jako odpověď. Tak Bene, otázka, která padne úplně u každého. Počet sexuálních partnerek. Dá se tam dát dvakrát ten kopr? Myslím si, že ne. Že bychom tam měli to trošku opepřit třeba. Tak dáme sojovku, ať je to tak příjemně. Jako, ať to má ne, chuť. Počkej, já si můžu přece vybrat, ne? Je to u mě. To má svůj důvod. Tak, no dobře, ale nedáš tam... Kolik jsem dává tý soli? Asi jak, tak, jak asi chce. Nebo celou? Dáme celou? Tak celou. Ne, ale ne, celou určitě nemůžeme, protože to není zdravý extrémně, to by mohlo být velmi špatný. Tak dobře, tak dej lžičku soli, jako od oka, jen tam nasypej. To taky plně není zdravý. No já myslím, že je to velmi zdravý. Já jsem slyšel dokonce, když se člověk chce postit, no. Jo, když si dá jako půst, tak si vypiješ spousta vody a do toho dáš právě jako lžičku nebo ještě víc soli, mm-hmm. až možná ještě trošičku víc soli než lžičku, nic takového, a potom... Prý ti potom vybouchne prdel a úplně ti vyletí prostě všechno a potom se ti krásně vyčistí střeva. Fakt? Lžičku soli a vodu, jo? Ne, soli. Lžičku soli a vodu. Jo, jako no, extrémně hodně jako soli a vodu a prý potom se ti nějak zašpuntuje břicho a potom to udělá a máš čistý střeva a můžeš začít postit. Takže tak, já se neplánu postit teďka. Dobře, říkáš, že to máš hodně, tak si tam si přisypej sůl, aby to mělo nějakou chuť, ať jsme fér. Já nevím, jak se jmenuje ten člověk, co dělá. Jo. Pokračujeme dál. Udělal jsi někdy song jen proto, že jsi věděl, že bude trendovat, ale přitom tebe samotného to nebavilo? Jo, kežby. Neudělal. Já dělám songy, to bych pokračoval, bych udělal 10 bomb. Třeba. Nebo tak, ale...
Ne, já jsem nikdy nějak pořádně nepochopil, co jsou ty trendy a takhle. Myslím, že nás je víc. Takže já jsem vždycky dělal ty songy tak, jak jsem to cítil. A různý žánry, všechno. Když už lidi začali mít rádi mě v nějakém žánru, tak jsem začal dělat nějaký jiný vždycky. Vždycky to většinou vyšlo. Tak, měl jsi někdy koncert, kdy jsi to odjel na playback? Ne. Já si jedu live vždycky. Někdy bohužel, ale vždycky. Teď mě zajímá, co nejdivnějšího se ti stalo při sexu? Jestli máš někdy nějakou jako historku, kdy třeba slečna... Jo, mám... A hned na první nebyl. Jo, já jsem si hnedka vzpomněl. Jednou jsem chodil s jednou tanečnicí a my jsme měli... já jsem tenkrát taky tancoval a měli jsme naučili nějakou choreografii. A oba jsme ji uměli úplně stejně a tak. A v jeden moment tam uděláš takový jako, že punch jako dopředu uděláš tak jako, že pam, pam. Mm-hmm. Něco. A co je důležitý je, že prostě uděláš jako že něco jako jab, jako takový jako prostě boxový úder, mm-hmm. něco takového a potom tak jako se zavlníš, něco. A měli jsme nějaký svůj intimní čas, něco, já jsem zhasnul světla a pustil jsem ten song a akorát jsem šel na postel teďka jsem šel tak jako, že to, tak jsem takhle obešel tu postel a teďka jsem takhle dal tu svůj nohu, jsem šel přes tu její tělo a že si jako na ní jako lehnu a ona jak byla tam, tak mě neviděla a udělala ten punch a normálně knockoutovala pryč z té postel a jsem tam zůstal ležet. Já jsem vůbec nevěděl, co se děje. Myslím si, že prostě jsi zrušená, všechno prostě úplně super, úplně se jako, že hej, to bude taková pecka, až k tomu hraje tohle ten song, který oba známe a tohleto, tancovali jsme na ně chvilku zpátky a úplně jenom jary a teďka takhle jdeš na to a tak a najednou prostě dostaneš punch a ležíš na zemi. A vůbec nevíš, co se děje, úplně neuvěřitelný. Bylo to, kdyby to někdo natočil, tak je to 100% nejvtipnější věc ever. To je jako, to taková filmová scénka trošku. To, bylo to tak dobrý, že jsem padnul na zem. A naopak, je něco nejdivnějšího, co ty jsi udělal v posteli? Ať už třeba jsi řekl, to bude dobrý a nakonec nebylo třeba. Jo, někdo jsi to viděl? Já jsem dělal jako šílený věc, jako to je. Ale tak já spíš takhle zobecním, podle mě mega vtipný, když chlap vyvrcholuje, že to podle mě musí být vypadat prostě mega vtipně. Tak to je, a to si myslím, že z obou strany to jako takový. Já, mně se to líbí, když holka jako tak město mega líbí, podle mě to je, umí to být velmi hezký, ale když chlap je v takovým jako, kdyby prostě dostával 220 a permanentně vlastně pod proudem a jenom do toho jako takový divný obličej, podle mě to musí vypadat jako mega vtipně, takže možná tak, možná bych zároveň s tím složil pokladu ženským, kteří na to musí koukat, na ty chlapy, když se udělají. Ale je fakt, že moje kamarádka mi jednou vyprávila, že měla něco s klukem a dlouhodobě a ten se vždycky tvářil. Jako, že... Wow, ok, ty jsi to řekla, jako by to bylo něco zvláštního. To je mezi váma holkama, jako že... Ne, že se to jako opakovalo a že pak každý měl výraz, že dělal jako takhle. Jo, takhle. Zoubky dopředu. Musím super na to koukat. Takže bys řekl, že teda ty se jako divně... Jako, nemyslím si, že já mám zrovna nějaký ultra divný, já jsem chtěl spíš tak obecně, to tak jako... Mm-hmm. Ale jako možná jo, možná mám nějaký. Já jsem zrovna jsem... Včera jsem se točil, jak to vypadá. Ne, nemám nic. Jo. Jsi rád, souká. Tak. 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 Tak.
Tak to myslím, že stačí jako odpověď. Ach jo. Zrovna včera jsem, tyjo, náhodou se ptáš? Zrovna včera. Zlato, mala bys mě jenom až vyfotit, až to bude. Nastavit si zrcadlo jednou začet. Tak, jsem se ztratila v otázkách. Tak jo. Měl jsi někdy něco s přítelkyní svýho kámoše? Ne. Ne, extrémně ne. Tak, odbočíme od sexu na chvilku. Na chvilku? To už je, se budeme rád se zeptat. Ještě se tam možná jednou, tak vrátíme na otočku. Okay. Tak, Bene, ty jsi vegan, zajímá mě, jestli jsi někdy to porušil, ať už vědomě nebo nevědomě? Nevědomě. Třeba dvakrát mi v restauraci jsem, extrémně jsem to všechno specifikoval a tak a ten pan Čížík měl, jo, jasný. A pak já to tak jako jím to jídlo, pak říkám, můžu se prosím podívat jako na to balení? Uh-huh. Jakože, nebylo to teda v Čechách, bylo to v cizině. Uh-huh. A můžu se podívat na to balení, jo, jistě, tak se to podívám a tam prostě velkým nápisem prostě jako syrovátka a tak a koukám a říkám, tak jako hezky, ale bylo to jako s tím jako, co je toto, prosím, můžu se říkat, co to je. Jako, a tak jako oba dva jsme věděli, co to je a budu úplně jenom. Kde jsi to byl na dovčce? No. No, takže tak. Takže nevědomě se to stalo dvakrát, ale vědomě určitě ne. Okay. To je jako, kdyby jsi jako občas omylem třeba dala psa. Pro mě to je něco takovýhle. Kdyby jsi řekla jenom, No, protože mě to je úplně jako něco jiného, ale jsem tady třeba v rádu, já jsem jeden čas pila furt kolu zero pořád a řekla jsem si, že stopnu, že už to jako teď nechci pít a dám si pauzu. A jak jsem má naučená, jsem dlouho to jako držela a pak to leželo někde takhle jako na stole, jenom jsem to vzala, srkla si a ne, že to nechci, vlastně jenom to byl takový automatismus naučený. Říkám, to je, ale že vlastně i tohle to pořád je obdoba toho, že by jsem nejedl maso takhle dlouho a potom by jsem viděl někde psa a řekl by jsem si, tyva, a jo, sakra, nevím vlastně. Víš, to je asi jak to vůbec jiný. Protože já ty zvířata, že ho vídám na denní bázi takhle, no, všechny, víš co, mm-hmm. Právě, že aj kravičky, aj prasátka, takhle, takže pro mě jsou úplně na stejný, aj na vyšší intelektuální rovině, než jsou třeba psi. Mm-hmm. Takže potom pro mě jako je nepředstavitelný, že by jsem omylem třeba jako někoho takhle snědl. Jasně, bo jasně to spíš bude jako nevědomě něco přesně jakováhle situace, že ty se nemůžeš spolehnout na to, že to je pravda. No, blížíme se lehce do finále. Otázka, jestli dokážeš říct zhruba, kolik tě celkově stála poslední O2 Arena? Já se snažím nemluvit o číslech, nedělám to rád, mm-hmm. Takže si vezmu tady ty borůvky parejské, ale. Tak je tam od Čechny, ať je to... Tak. A zatím to vypadá jako tak svěže, jako příjemný koktejl na půl desátý ráno. já vám potom pošlu fotky ještě. Mě tenhle výraz potom. Ty si budu držet ty mísy. Věděli jste, že můžete sedět na mísy opačně? A že to tak bylo... Myšlený? Podle mě myšlený. Já si to myslím, že jo. Ale proč bys měl před sebou tu... Aby si tam mohla odložit knížku a číst si. Mm-hmm. Já jsem jednou si vzala notebook jako takhle na záchod a bylo to divný. Já jsem potřeba prostě dokoukat 5 minut jako seriálu. Ale nebylo to lepší si jako sednout a koukat bylo na to nahoře? To mě nenapadlo jako opačně a bylo to divný dělat tuhle věc, jako že jsem se tak cítila jako, bylo to divný prostě, ale jako... Zároveň, když tě náhodou někdo překvapí, tak je podle mě lepší, když tě překvapí zezadu než zepředu. Teda teďka myslím jako vizuálně. Nemyslím jako, že... Chápu, jasný. Tak obojí je takový jasný, jako jasný. Blbý. Ale jako vizuálně, když přijdeš, tak je to furt lepší, když uvidí, jak prostě jsi jako zády k němu, jak se podíváš a takhle prostě... To asi ono. Jako vidí ten kabel, pardon, co se sakra. Hlavně to většinou takhle zády nemůžeš tak vychytat rychle, když takhle si tak jenom bouchneš třeba do dveří. Ukaž poslední 4 vyhledávání na Instagramu, nebo i pak už nebudem nic ukazovat. A to se dělá, to se dělá jak? Na Instagramu, jak máš vyhledávání, tak jenom tam jako ťukneš Kneš? A tam máš.
Well. Jo, tak je tam Maisie z MacWrap, taková, je tam The Mac, mm-hmm. Což jsou kámoši, vlastně jedna stracha Medium. Pak je tam Maisie, takový nový talentovaný rapper. A pak tak jsou tam dvě slečny. Ale asi se nehodí plně říkat těch Instagramy, ne? No tak hele, díky nim by ses měl teda tím pádem dát přísadu. Jak to? No, protože ty to musíš ukázat všechno, ale pokud v rámci toho, že samozřejmě je na tobě, jestli ty budeš slušný, neukážeš jich jména, no tak si tam můžeš dát třeba tabasko. Ty bláho. Ale to cením, protože vlastně někdo by se na to vyprd, ale takhle jako v rámci toho, že to neukážeš, tak si prostě kápneš trošku pálivý, ono. Ježiš. To je. To tam padá. Ještě nebo cítí? Je to dobrý. Je to dobrý. Kdy to máme? Tak. Řekni jednoho interpreta z České republiky, co podle tebe naživo zpívá hůř než třeba na svém albu. Já už nechci za nic dávat, já musím říct někoho, kdo to snese. Můj bože. Ježiši Maria. Já. To nejde, to nejde. Ne. To nejde. Já jsem chtěl říct Filip Vlček, ale on zpívá neuvěřitelně na život, to je v prdeli. To mi nikdo ani neuvěří, tohleto. To je pravda. To je strašný. Tak já stejně řeknu Filip Vlček. Určitě zpívá malinko hůř než albu. Nemůžu zpívat líp než na albu. Já, ale taky... Filip si to hrozně vezme, to je úplně jasný. Tak ne. Ten bude smutný. No, tak dobře, tak jo, tak počkej. Už ho vidím, co? Kojo. Tak jo. Kojo, černý střelec. Instagram černý.střelec. Kojo. OK. Je fakt, by the way, je fakt jako neuvěřitelný, je to super interpret, ale je to můj bracha, on to vezme. On pochopí, že si nechci dát hořčici. Do smutíčka. Nebo podívejte se na Instagram, ať je to aspoň dobrý promo pro něj. černý.střelec. No a jsme v závěru. A dobrá otázka na závěr. Kdy jsi naposled někomu zalhal a co to bylo? Já věřím v dokonalou lež, takže když bych zalhal, tak to rozhodně nemůžu to porušit. Takže. Když jsi naposledy zalhal, ale... Tak to je jako na závěr taková milá otázka, můžeš klidně říct i něco, takovou tu milosrdnou lež. Řekl jsem, že vydržím určitě víc jak 20 minut. 20 minut? Jo, protože no, to muselo stát za to, aby ten člověk přijel k němu domů. Takže... Jo, takhle. A nebylo to třeba zase, že vlak byl spožděný nebo... nebo něco takového. Tak můžem to, jako to beru klidně, jestli to je odpověď, že jsi prostě... Já jsem myslel, jako, že prostě jsem chtěl říct, jako, že prostě vydržím při sexu díl než 20 minut a bohužel se to jako nestalo, nebyla to pravda. OK. No tak to bylo, hele, bylo to všechno. Teď ti to tak smícháme hezky. Děkuji. Za mě to vypadá celkem pohodě. Trošku ochucený tabasko, tak máme tam kopr, borůvky, sůl, tabasko a vodu. Příjemný, smutý. Zavřela jsi to pořádně? Počkej, zapojíme do zásuvky. Bacha, dělá to hrozně nepříjemný zvuk. Takový hodně rachotivej. Já mám doma tady ten tribulet. A podle... Krása. Patak špenátový. To je tvůj výraz, ty jsi chudák. Vypadá to jako taková ta stolice po kalbě. Ježiši. Ať to tak zní trošku. No tak. Jo, no, tak jo, jste fakt hustý. Cením tohle. To cením. Tak na zdraví. Můžeš se vzít ještě něco, prosím, pro Káťu Novákovou? To je moje PR manažerka, která evidentně nevěděla, co.
Abych byl moc rád. Tak my dáme jak takhle do lahvičky. Jestli byste mohli, no. To... Ještě sledem možná. Ty bláho, ty jsi hustej, ty jsi to dal celý. Hezky. Wow, tak si první, co to tady jako naklopil, podle mě celý. Jestli se nepil to možná, nebo kundosaky, to ještě podle mě celý by byla. Hezky. Kundosaky je super. No tak my ti moc děkujeme za tvoji návštěvu, ať už nevědomou. A snad to nebylo tak strašný. Ne, bylo to rozhodně lepší, než jsem si myslel. Tak paráda, moc ti děkuju. Děkuju. Nezapomeň dát odběr a hlavně poslouchej. Poslouchej. Fajn Radio. Poslouchej online na webu fajnradio.cz.